Latinská Amerika očima středoevropana. První ze série přednášek Jindřicha Korouze o Latinské Americe byla věnována jídlu a pití. Zajímavé fotografie byly doplněny poutavým vyprávěním o tradičním jídle a zvicích, o pěstování vinné révy v drsných horských podmínkách, o nápoji tereré, který je nedílnou součástí života v krajinách nám tolik vzdálených. Hostem přednášky byl krajan Daniel Ricardo Marek, rodák z Paraguaje, který je v České republice poprvé. Přednáška byla uspořádána ve spolupráci s OS Chaco Checo. Dnešní přednáška o Latinské Americe byla věnována jídlu a pití. Jindřichu, proč právě jídlo a pití? Tak já si myslím, že jídlo a pití je pro každou oblast vždycky nějak typické, vypovídá o té krajině, o těch lidech a je to důležitá věc, protože bez jídla a pití bychom umřeli a musíme všichni jíst a pít. Tak jsem chtěl, aby lidi, co přišli na přednášku, aby se seznámili s tím, jak se jí a jak se pije v Latinské Americe. Co je pro Latinskou Ameriku typické? Jaké je to jídlo? No, jak jsem říkal na přednášce, tak typické jídlo pro Latinskou Ameriku neexistuje. Latinská Amerika je velká a v každé části najdeme typická jídla. Na východě Latinské Ameriky a v zemích, kam směřovalo hodně přistěhovalců, tak tam se jídla většinou míchají s těmi původními a s těmi, které si tam přivezli lidé z Evropy, z Asie, z Afriky. Pak jsou ale oblasti, kde je přistěhovalců minimálně, kde žije původní obyvatelstvo a tam stále převládají jídla tradiční, která se tam vaří třeba už tisíce let, což je třeba v Andách nebo v některých oblastech v Mexiku, prostě tam, kde těch přistěhovalců je méně. Jaké tam mají polévky? Mě zaujala fotografie, říkal si, že je to polévka, vypadalo to jako buchta. Tak to se jednalo o sopa paraguaja, což se přeloží jako paraguajská polévka, ale ve skutečnosti to není polévka, ale je to buchta, pečivo z kukuřičné mouky, která se dává jako takový zákusek k některým jídlům. Tereré, vysvětlíš tento název? Jsme teďko u pití. Tereré je v podstatě indiánský název pro nápoj, který se dělá z cesmíny paraguajské, neboli maté. Tato rostlina je původem z Paraguaje a je to takový národní nápoj, který se v té oblasti, kde žijí indiáni Guarani a v těch částech poblíž, tak rozšířil, že se stal naprosto typickým. Pije se od rána do večera, to pití je takový zvláštní obřad pro ty lidi, taková společenská událost a vlastně je to nápoj, který se vyrábí z toho tereré. To tereré se zalévá studenou vodou, ta sušená rostlina, a někdy se do té studené vody přidávají ještě některé léčivé byliny. Řekne-li se Latinská Amerika, tak si představím chilské víno. Tak chilské víno je určitě pojmem i v Evropě. Chile nemá takovou produkci jako třeba Argentina nebo Francie nebo Španělsko, ale o to více je tam to víno kvalitní. Často se pěstuje v naprosto extrémních podmínkách, třeba i v nadmořské výšce 3,5 tisíce metrů, na skalnaté půdě, kde není žádná voda. A jediný způsob zavlažování je vlastně z vysrážené vlhkosti ze vzduchu, ale tím, že je tam dostatek slunce a to víno má velkou cukernatost, tak je potom to víno velice kvalitní. Jsou známé právě ty dobré, kvalitní chilské merloty a případně i jiné odrůdy. Přednáška o Latinské Americe byla velice zajímavá a dobrou zprávou je, že v těchto přednáškách se bude pokračovat, že bude vytvořen takový cyklus. Co nás bude čekat příště? Příště to pravděpodobně
Tak já to trošku ještě přiblížím. Rozhodli jsme se, že tady v učebně jazyků a autoškoly chceme dělat také cestovatelské přednášky. Nebudu je dělat jenom já. Já mám takovou představu, že já budu mít přednášku jednou za 3 nebo 4 měsíce, ale přednášky budou každý měsíc pravidelně. Měly začít v říjnu, dnes to bylo trochu narychlo a zcela výjimečné, protože do Mimoně přijel zahraniční host, pan Daniel Marek, který je poprvé od svého narození v České republice, a proto jsem narychlo dal vědět lidem, kteří mají o cestovatelské přednášky nebo vůbec o přednášky v Mimoně zájem, znám je třeba, že chodí do muzea, tak aspoň část z nich narychlo přišla. Myslím, že se jim to díky našemu hostovi líbilo, ale měl jsem v plánu začít až v říjnu, takže ty pravidelné přednášky, nevím, jestli teda tu říjnovou nevynecháme, ale začnou buď od října nebo od listopadu, budou pravidelně každý měsíc a bude sem vždy pozván nějaký host, jehož koníčkem je cestování, a bude vyprávět o exotických zemích, případně o nějakém tématu konkrétním z těch zemí, kde cestoval. Kde se naši diváci mohou o termínech přednášek dozvědět? Tak samozřejmě pokusím se propagovat ty přednášky ve zpravodaji, na stránkách města, případně pokud to bude možné, na stránkách vaší televize, a chtěl bych také vyvěsit včas plakáty. Tentokrát to nebylo možné, protože jsme se o tom, že zde bude přítomný pan Marek, dozvěděli na poslední chvíli, tak se to zorganizovalo tak, aby aspoň někdo se té přednášky mohl zúčastnit. Danieli, vy jste přijel k nám do České republiky z Paraguaje a má první otázka zní, jak dlouho v Paraguaji žijete? A v Paraguaji žiju 69 roků akorát. A vy jste v České republice poprvé, nebo jste už Českou republiku někdy předtím navštívil? Ještě nikdy jsem neviděl v životě. Jaké jste měl informace o České republice? Měl jste informace z knížek, nebo od vašich rodičů, nebo třeba také od Jindřicha Krouze, který se tam s vámi setkal? První z rodičů. A potom vždycky časem, vždycky jsme se učili taky ve školách o celém světě. A tak tam se, a jako jsem se zajímal, že můj tatínek a maminka byli z Československa, a tak člověk už se zajímal. Z jakého města konkrétně pocházeli vaši rodiče? Můj tatínek pocházel ze Zlína a pracoval v Baťových zařízení. A potom a moje maminka ze Slezska, z Těšina. A oni přijeli v roku 1928. Jaký tady máte program? Kam všude se chcete jít podívat? Byl jsem pro výuku tady. Tady byl takový program na učení pro Čechách, zahraniční. Syny, co byli od rodiče, od české, můj tata byl Čech, a tak ještě mě to zůstalo, ta Češina, tak mě přišel, akorát ten program mě vyšel, aby jsem tady přijel. Jsem měl to tady na univerzitě Karlové, Karolíně, tam v hotelu Krystal. Tam jsme měli výuku 15 dní. V Mimoně jste pobýval 10 dní. Co všechno jste v Mimoně viděl? A v Mimoně jsem viděl, jsem byl tam ten supermarket, tam s obou dvou, a potom jsem procházel se tam na městí, a potom na ten rybníku jsem se díval na kačeny a nevím. Jsem se díval všude, jsem se procházel po Mimoně. A mám památky od Mimoně, protože Jindra je moc dobrý a jeho žena taky, a tak já jsem tam byl. Vždycky oni mě procházeli se mnou. Mě vzali na procházku autem, tak jsme to projezli. Ale jsme víc jeli na venku. Jsme byli tam v Liberce, jsem byl v tom na mostě, na Kadžan, jsem byl potom v Moravě taky, Olomouc,
Potom byl jsem jak jsem říkal, u moje příbuzny, taky jsem tam mám příbuzny v Vyškově, jsem byl ve Zlíně, tam, kde můj tatínek se narodil, potom jsem byl v České Budějovice, potom jsem byl v Český Krumlov. Tak to je úžasný cestovatelský zážitek. Máte krásnou češtinu, udržujete si stále český jazyk? A snažím se. Něco jsem tady se ještě naučil, nějaké slova, ne slova, protože tady v Čechách už to je jinak, jak kdysi, protože něco změnilo. Pořád se mění ta čeština. V té výuky tam v Karolíně mě říkali, že jsou věci, co už se tak ne... Se to tak nejmenuje, tak se pomaličky se to změňuje. Když jsme u těch jazyků, mohl byste nám něco říci španělsky? A španělsky? Španělsky. Sí, en español yo conozco todo, yo tengo, o sea, domino el español, sí. Y que, por ejemplo, quiere que se le diga, co chceš, aby jsem ti řekl. Co se ti může říct, že jsem moc hezká, a ona taky. Son muy lindas las dos, sí. Son periodistas ustedes, ¿no? Jak to je periodista, to je reportér. Děkujeme za kompliment. A co takhle indiánský jazyk? A indiánský jazyk. Indiánský jazyk to je tak pěkný. Pro ně je to pěkný, mě se taky to líbí. A musím někdy mluvit indiánsky taky, protože ne všichni indiáni mluví. Protože i indiáni, co nejsou... Guarani, sí. Guarayo, mi Guarani. A potom druzí, co jsou víc na severí, tam nemluví. Ale Paraguajci všechny mluví. Tam z kanceláří se mluví Guarani. To je taková státní, už se to dekretovalo, jak se to říká, jako oficiální řeč. Ale já myslím, že to není tak, to vždycky španělština je první na tom. A můžete tedy pro zajímavost říci nějakou větičku indiánsky? Indiánsky. DHF, to je i kuňa, i pona interej. Vosos una mujer muy linda, sí. A můžete nám to i přeložit? Jo. A tak říkáte, tu eres una mujer muy linda. DHF, to je i kuňa, i pona interej. Isabel, oh mi amor, comprende mis quejas, comprende mis penas, que son solo para ti, Isabel, tu cuerpo moreno de largos cabellos que Venus creó.